koupaliště. Příští zastávka Dukelská. Dukelská. Příští zastávka Horní náměstí. Horní náměstí. Příští zastávka Staudingerova.
Městský park. Městský park. Příští zastávka. Náměstí Osvobození. Náměstí Osvobození. Příští zastávka Staroměstská. Staroměstská. Příští zastávka Velké náměstí. Velké náměstí. Příští zastávka
zastávka Měšťanské divadlo. Divadlo. Příští zastávka Hradeckého náměstí. Konečná zastávka. Hradeckého náměstí. Konečná zastávka. Prosím, vystupte. Hradeckého náměstí.